Píčo, jak je to obrovský. Jo, to já jsem také šel, vole, došel jsem do práce. Piču. Dobrý, nic, nic. Bravo, Zalek. Švelák! klipuj to, vole. Já jsem měl insanitu v píči. Když jsem zobrazil ty k čuračci. Jsem se lekl. Čeká, tady to není ten stejný stůl, kurva. Já jsem jinde, Nej, no. já jsem jinde. To je dobře. Jo. Tady jsem umřel. Tady si prdel. Do píči. Ty proč tak řve ta postava, ty vole. Co to bylo? Termos. No, tady máš F jako Fahrenheit. Fahrenheit. Fuck. No, to tam bude termometr. To je Fakt, vole. 72F. No já to vidím rozdvojeně. Ty jsi nějaký feťák, ne? Ty vole, čumné. Já třeba nevidím rádiu. Prdele, co jsem to zapnul. Rádiu. Vem si jiný. Vem si jiný. Počkej! Bacha. No. Ty vole, já jsem se tak rád. Za mnou Nemůžu byl. sprintovat. Už mi přestal honit.